Čau děcka. Real Bloggers. Já jsem do Sable. A je to další reálný vlog z reálného života, z reálného telefonu. A nalepil jsem si na mobil zrcátko a zjišťuji, že to půjde na prd, protože tam natáčí stejně půjde jinak. Doufám, že něco vidíte, protože je trošku tady horší světlo, jsem ve svém pokoji a je tady, no ok, nevím, jestli to správně namíření. A prostě je tady takový světlo, no, takový cool, ale doufám, že mě vidíte. Dneska byl pátek, nebo ještě pořád je, ještě není po půlnoci. A bylo to cool, protože je pátek. Ok, to není cool. Počkej, to je cool, protože zítra nemusím do školy. To je cool, ale zase, no, nebudu to teď řešit, hele. Prostě, tyhle, já jsem teď tohle řekl jako Pražák. To je fakt zlý už se mnou. Prostě u mě byl Kikin a teď tady není. Odešel před 2 hodinama, skoro, no možná tolik ne, ale prostě už odešel. Já jsem říkal něco o tom posilování té levé ruky, že? Nevadí. Prostě už odešel, to jsem řekl po třetí. A hráli jsme, když tady byl ještě, jo. Jako nemůžu s tím tady něco hrát, když to není, jo. Jenom abyste věděli. Tak ještě když tady byl, tak jsme hráli Bioshock Infinite. Což je úplně cool hra, kdybyste ji neznali. Nová, celkou pár týdnů. No, možná už to bude měsíc, ale nevím. A je to úplně cool hra. Ale to jsem věděl, ale že je tak cool. To jsem prostě nevěděl, bylo to úplně cool. Fakt, jsme si do toho zapařili. Já jsem ovládal myš, klikím klávesnici, což znamenalo jasný neúspěch. A i přesto jsme to naprosto nezvládli a každou bitku jsme dělali tak na 3krát. Ale je to cool hra, je to cool grafika, jsou tam cool všichni, cool umělá inteligence, co ještě ve hře, tak cool engine, že jo, cool menu, ano, už od menu je to cool. A já jsem si dokonce říkal, no, nebyl jsem tam. Takže to bylo druhý reálný vlog, kde by měl být teoreticky i Kikin, protože ten náš YouTube channel je i Kikin, lenže prostě tady není a prostě se s tím budete muset smířit, protože ty vlogy nebudou, vždy spíš budou, většinou budou, že budu sám já, nebo sám Kikin, který tady není a proto na něj ukazuju. Já se s vámi, ne, to je takový trapný, co? Já se s vámi učím, ne, prostě vám řeknu čau, ahoj všichni, mějte se cool, dobře, užijte si víkend, já si ho neužiju, protože jdu v pondělí na přijímačky, ale, no, mohl bych to říct, jo. Prostě jdu na přijímačky na střední školu, na Gimpl, bohužel, no, já nevím, jestli bohužel nebo bohu dík, no, to je jedno. A asi se tam nedostanu. Krása. Takže teď už opravdu čau. Ok, to je moc chabej konec. Čau, čau. To je pořád moc chabej konec. Prostě čau, viva, ova, kula, mega, giga, teď. Konec.